Dámy a pánové, dobrý večer vám všem. Vítám vás jménem komunity Bosých Karmelitánů, která pořádá právě tento projekt Člověk v dialogu. Zrovna jsme si teď říkali, že už je to skoro 3 roky, co se tady takto scházíme a chceme vlastně se bavit o tématech, která jsou nějak důležitá pro člověka, pro náš život dnes v té společnosti, kde žijeme. A tento prostor, nebo vědomí toho posvátného prostoru, v kterém se to všechno odehrává, tak myslím, že těmto dialogům může dávat docela důležitý rozměr, že to nejsou jenom ty čistě mezilidské dialogy, které tady vedem. To letošní téma, které jsme zvolili, tak je etika ve vykloubené době, jak říkal už Shakespeare. Etika, která má mnoho rozměrů a my tu mozaiku chceme skládat právě z různých pohledů, z různých oborů, které se etiky dotýkají. Měli jsme tady jeden večer o etice v rodině, etika, která se proměňuje díky médiím v dnešní době. A dnešní večer jsme chtěli, aby se dotknout etiky v politice a ve veřejném životě. A tak jsme pozvali ženu, která politice zasvětila velkou část svého života. Mám radost, že tady můžu přivítat paní Miroslavu Němcovou, političku, která má zkušenosti z regionální i z té vrcholné politiky a která bude dnes hovořit o ideálech a pragmatismu, o napětí, které prožíváme asi každý z nás. A možná v té politice je to ještě o něco větší, protože ta rozhodnutí, která jsou taky etická, nebo bychom čekali, že budou etická, tak mají dopad na nás všechny. A tak ten dnešní večer bude o tom, vlastně možná o tomto napětí, které to také přináší a o možných cestách. Tak vás tady moc vítám. Děkuji, že jste přijala pozvání a těšíme se. Dobrý večer. Já se pokusím mluvit tak, aby mě bylo slyšet pomocí mikrofonu i tam dozadu. Kdyby náhodou jste špatně slyšeli, tak na mě nějak mávněte a já se pokusím přidat na hlasu. Nejprve tedy chci poděkovat za tu možnost, za pozvání být dalším v řadě těch večerů, které pořádáte tady, nebo setkání, která pořádáte. Jejíž cílem má být, aby se lidé i v té době, o které vy jste mluvili jako o vykloubené, tak aby se slyšeli. Aby našli tu chvíli, kdy nebudou pořád přečukávat honem rychle z jedné informace na druhou, ale aby se zastavili a poslouchali se, což neznamená nutně, že spolu musí ve všem souhlasit, ale znamená, že když se zastaví a chtějí poslouchat, tak chtějí zvažovat argumenty, které mohou poměřovat s těmi argumenty svými a buď to ty své korigovat, nebo pomocí dotazu se potom toho hosta ptát na to, jestli on náhodou nemíní svůj názor korigovat, protože vy vznesete nějaký další argument. Myslím, že tohle je něco, co v té společnosti chybí, nevím, jestli to cítím tak silně pouze já, nebo jestli to vnímáte i vy, že přestože se zmnožila mnohonásobně možnost komunikace v podobě všech těch technologických vynálezů, které jsou v podobě sociálních sítí, tak najednou jsme čím dál víc sami v tom prostoru. Já to tak cítím, že jsme velmi individualizovaná společnost, která k sobě obtížněji než společnost třeba mých rodičů nachází cestu. A proto jsem dlouho zvažovala, jak to téma uchopit. Jak tu třeba svoji zkušenost, když jsem byla představena jako politička, tak k tomu dodám, že za 2 měsíce v červnu to bude 20 let, kdy jsem poslankyní poslanecké sněmovny. Tak jak tuto 20letou zkušenost, jak jí dát nějaký obecnější rámec, aby to nebylo jenom o tom, co jsem já viděla, co jsem zažila, co jsem dělala, co jsem nedělala. Ale protože žijeme v aktuální době, která nás všechny staví před nějaké její hodnocení, před to, že si i klademe otázky, jestli tomu rozumíme, co se kolem nás děje,
a ptáme se, proč se to děje a hledáme tyto odpovědi, tak jsem nakonec zvolila téma, které jsem nazvala Ideály a pragmatismus v politice. A musím vám říci, že to ke mně nějak přišlo až skoro na poslední chvíli, kdy jsem slíbila, že jsem zadám, už to téma by mohlo být nějak anoncováno. A pořád jsem nevěděla, jak do toho. A nakonec vyplynulo z dotazu několika novinářů, kteří, když se mě ptali na aktuální politické dění, na to, co se právě odehrává, a já jsem jim odpovídala, tak jsem velmi často slyšela odpověď, jejich reakci. Ale vy jste asi idealista, takhle to v životě nechodí, vy jste příliš velký idealista. A tak jsem začala si říkat, a je to dobře, nebo je to špatně? Má být člověk idealista, má mít nějaký ideál, kterému věří a ke kterému se snaží přes všechno obtížné kolem něj směřovat, anebo už je to něco, co do těch našich životů skutečně nepatří, teď myslím spíše do toho života politického, kde si můžeme říct, tak tam vítězí spíše taková ta úvaha toho pragmatického charakteru. Ten ideál někdy si musí stoupnout stranou a to pragmatické uvažování, vyvažování z jedné strany na druhou, hledání nějakého kompromisu, tak to je asi tou podstatou, tou hlavní materií té současné politiky a současného světa. A záměrně říkám současné politiky a současného světa, protože si nemyslím, že tu politiku lze takhle vzít a posadit ji mimo náš reálný svět, mimo to, čím žijeme každým dnem. A to téma, když jsem nad ním přemýšlela, tak jsem, a budu rozvádět ty věty, které jsem dávala do té anonce, kdy jsem začala, žijeme v rozdělené společnosti. A když si řeknete, žijeme v rozdělené společnosti, tak nejprve si musíte říct, a je to pravda, nebo to tak vidím jenom já sama. Má ten pocit více lidí, nebo ne. A v tom je moje asi výhoda, že dostávám řadu reakcí lidí, kteří denodenně sledují, co se děje a sednou a napíší a pošlou mi ten vzkaz. Takže mám dojem, že tahle ta slova nepadla mimo jakoukoliv realitu, že skutečně žijeme v rozdělené společnosti. A nestalo se to samo sebou. To je na tom asi to nejvarovnější, že jevy, které potom mají velmi nebezpečné důsledky, přicházejí tak zvláštně pomalu, že si je ani tak silně od první chvíle neuvědomujeme. Protože kdybych teď měla já vám říci, kdy si myslím, že ta společnost začala být nějak skutečně nebezpečně rozdělená, tak bez toho, že bych nad tím přes víkend doma přemýšlela a rovnala si ty věci v hlavě, tak by mi to tak samo od sebe nenaskočilo. To rozdělení je vždycky ve společnosti, žije-li svobodně a je-li demokratická. Myslím tím to normální, pluralitní, názorové dělení, které v sobě nese každá svobodná společnost, kdy každý ten její proud má jinou představu o tom, jak má vypadat život ve společnosti, ve které žijeme. A to je něco, co nás vzájemně obohacuje. Já mohu stokrát nesouhlasit s nějakým názorem, ale podstatou demokrata a podstatou demokracie je to, že musí vzít v potaz, že tady ten odlišný názor existuje a musí k němu chovat nějaký respekt. A když jsem si napsala tady, nestalo se to samo sebou, to rozdělení společnosti, tak jsem si řekla, dobře, tak to rozdělení, tak jak ho vnímám já, to nebezpečné, když jsem mluvila před chvilkou o tom normálním názorovém štěpení, které je vždycky, tak kdy přišel ten nebezpečný zlom? A sama pro sebe jsem si ho popsala rokem 2013. A to je shodou okolností rok, kdy nastupuje do svého úřadu prezident Miloš Zeman, je po předčasných parlamentních volbách, a ty důsledky pádu vlády Petra Nečase dodnes nemáme přesně vyjasněné, co se vlastně stalo. A do toho přichází ještě posun, který nastal i na té politicko-společensko-mediální scéně, který tady do té doby nebyl, do toho roku 2013. To znamená, že jedna z významných postav, vysoce postavených ústavních činitelů, myslím tím Andreje Babiše v roce 2013, skupuje část médií, a tato média, do té doby velmi respektované deníky, určitě se dívám na vás, že jste četli, odebírali Lidové noviny, Mladá fronta, Dnes,
tak tyto deníky se stávají soukromým vlastnictvím a najednou přestávají být tím služebníkem toho demokratického reflektoru, který byl ostře namířený. A tak to má být kriticky namířený proti politické scéně a najednou přestal být na tu část té politické scény zamířený a věnoval se jenom té části druhé. A to rozdělení v té společnosti podle mě spočívá v tom, že se začala dělit jinak. Nedělila se, nebo dělí se ještě stále na ty názorové proudy, ty se potkávají v těch různých politických stranách, v těchto názorových proudech potom ty politické strany jdou do voleb a usilují o hlasy voličů, ale to dělení, které já považuji za nebezpečné, nastává na jiné úrovni. A myslím, že je to spíše dělení, které vzniklo tou, odpusťte mi hloupou zkratkou, na Pražskou kavárnu a zbytek republiky, takzvaně zbytek, který má ten zachovaný zdravý selský rozum. A v tomhletom dělení je zakleto největší nebezpečí, které já u sebe cítím. Jednak není pravdivé, neexistuje, já nevím, pořád nerozumím tomu pojmu Pražská kavárna, já nevím, co autor tím chce říci. Nevím přesně, koho obsahuje a jaké názory tedy kritizuje tahle ta nálepka. Ale řeknu k tomu jednu příhodu, která je měsíc vlastně stará, měsíc a den v době inaugurace, ten den, kdy se konala inaugurace prezidenta Zemana, tak jsem potkala v těch hradních prostorách muže, který mě oslovil a říkal, promiňte mi, že vás takhle zastavuji na ulici, ale já jsem přijel do Prahy a zoufale tady hledám někoho, nejel za mnou, jel za nějakým politikem, kterého by poznal, protože on měl potřebu mu přijít říct, že je zvenkova, někde od Náchoda, to místo si bohužel dobře nepamatuji, je zedník, má strašně málo času a nevěděl, jak si to zorganizovat, ale sebral se a jel do Prahy, aby někomu řekl, že to není tak, že na venkově jsou ti, kteří to kazí třeba té komunitě pražské a volí všichni Miloše Zemana. On říkal, my jsme z toho nešťastní, protože dostáváme nálepku, že jsme ti, kteří to všechno tady způsobili. A já vám chci říci, že na tom venkově, a mě to nemusel říkat, já jsem se Žďáru nad Sázavou, trvale tam bydlím, je to město 23 tisíc obyvatel, všichni se známe, tak mě nemusel říkat, že to složení lidí na venkově je takové, že část lidí třeba schvaluje to, co se tady dnes děje a podle toho volí a část lidí neschvaluje. Ale přivedlo mě to k tomu, že jsem musela velmi silně přemýšlet nad tím, jaké zoufalství ten člověk cítil, když prostě nechal všeho, nevěděl ani kam má jet a za kým má jet, ale prostě potřeboval někomu tuhletu větu říct. A tohleto dělení, které vystřídalo to názorové dělení, tedy to dělení na té bázi autoritářského principu, kdy ten, kdo není se mnou, nemá můj názor, netleská mému názoru, tak je automaticky proti mně a patří do té skupiny nepřátel. Tohle to je to nebezpečné dělení, které se podle mě z toho kvalitativního, normálního názorového dělení přeměnilo na něco, co nás vede do režimu, který není tím svobodným demokratickým prostorem, který umožňuje vyměňovat si názory. A to je jeden z momentu, který považuji za velmi nebezpečný. Samozřejmě, že když to takhle řeknu, tak k tomu patří doříct ještě, že to má vliv na společnost. Jestliže já takhle, a vy byste to třeba popsali jinak, ale když já takhle popíšu, k jakému dělení dochází, tak na tu společnost to má vliv. Protože část lidí si uvědomuje, že dochází k jiným vazbám. Mluvila jsem o médiích. Politika, média, úplně se přepsaly tyhle ty vazby. Je zde také úplně jiný postoj například k zahraniční politice. Nebylo do roku 2013 až na, já nevím, třeba komunistickou stranu, která to má jaksi ve svém popisu a ve svém programu, nebyla spochybňováno naše členství v NATO. Jako jedna z důležitých vymožeností
té změny režimu po roce 1989, nebo našeho členství v Evropské unii, přes všechny kritické hlasy, které k nikdo můžeme mít a vidět je s výhradami, což patří k tomu, o čem jsem mluvila. Ale nyní vidíme, že i v tomto ohledu dochází k velkým posunům, že zde jsou velmi silně znějící hlasy po volání po referendech, které by umožnily vystoupení z Evropské unie, hlasy, které říkají, nechceme být součástí NATO, hlasy, které říkají, vidíme spíše naše spojence na východě, tedy ty hlasy, které pomocí prezidenta republiky sílí a obracejí se spíše k Rusku a spíše k Číně. A tohle to nutně v té společnosti vzbuzuje nejistotu. U těch, kteří si to nepřejí, tyhle ty posuny, tyhle ty změny, tak to vzbuzuje obavu z toho, kam ještě ty kroky půjdou a kde mohou skončit, co to bude znamenat s jejich osudem, co to bude znamenat s plány, které měli se svým životem. Část mladých lidí, a píší mi to a vím to z praxe, říká mi, odjíždíme, ty dveře zatím jsou do kořán, mohou odjet, mohou někam studovat a říkají, a nevíme, jestli se budeme vracet, protože to tak silně nevidíme pro sebe jako prosperující společnost pro naši budoucnost. A tohleto je pro tu část společnosti, která je znervozněná, klade si tyto otázky. Pak je zde část společnosti, která to vítá, tyto změny. A tyhle ty dva momenty na sebe narážejí a ta společnost, ten příkop, který byl vyhlouben, tak se prohlubuje. Neexistuje a nevidím zatím žádnou chuť nějakým způsobem od těch lidí, kteří nesou největší odpovědnost, teď myslím hlavu státu a myslím byť v demisi předsedu vlády, nevidím snahu tyto příkopy nějakým způsobem začít zasypávat a nacházet k sobě cestu. To nikdy nevedlo k dobrému. Jestliže teď se podíváte na reakce lidí na různých sítích, na diskuze, které tam probíhají, tak jsou to tuny nenávisti. To není normální. Já rozumím tomu, že je to kryto anonymitou těch pisatelů většinou a to je člověk za velkého hrdinu, když tam může napsat pod jménem Ferda Mravenec, tak může to vytmavit celému světu. Ale co to dává té společnosti? Jednak jí to říká pod rouškou anonymity, nevystupujte z ní, protože pokud z ní vystoupíte, vstoupíte do toho veřejného prostoru a ukážete svou tvář a sdělíte svůj názor, tak jste takzvaně nepřítelem lidu a jednak jí to říká, že čím ostřejší a nenávistnější projevy, tak tím je jediná, nebo je to téměř jediná cesta, jak se v tom mediálním prostoru uchytit. Protože když říkáte něco normálně, když říkáte něco věcně, když složité věci nebanalizujete na jenom jednu větu, tak najednou ten prostor se vám zavírá. Neboť, a to je druhá teze, kterou jsem si napsala, žijeme velmi rychle. A je to zase s odkazem na šířící se množství informací, které k nám přicházejí. Dneska vůbec není problém, abyste celý den sledovali jakoby mnoha proudou dálnici informací, která k vám přijíždí a hrne se na vás. A je jenom otázkou, kdo, který jednotlivec chce pozorovat, kudy ty a z jakých míst přijíždějí ty informace, jaký nesou obsah, a oddělit ty, které pro něj mají nějakou validitu, od těch, kterému nic nepřinášejí. To samo o sobě vyžaduje čas, to samo o sobě vyžaduje permanentní sevzdělávání v tom, co se ve světě děje, sledování, hlídání souvislostí, vědomí toho, co se odehrálo před čtvrt rokem, před půl rokem, zasazení do nějakého kontextu. A to už jsou docela velké nároky na to, aby to běžně lidé dělali. To jakkoliv si myslím, že jsem opravdu idealista, tak v tomto ohledu si nemohu dělat nějaké zkreslené představy, že mají lidé čas, běžná rodina, která se večer vrátí domů a je ráda, že si uspořádá své věci, aby ještě stihla všechno tohleto sledovat a promýšlet si, jestli je to k jeho dobru nebo to není k jeho dobru. A jsme v bodě, kdy tahle ta dálnice informací,
která by nám měla otevřít úplně všechny možnosti a měla by nám dát vybrat ten konkrétní směr, kterým chceme jet my, tak nás naopak zahltí tak, že jsme snadnou kořistí těch, kteří chtějí manipulovat. Kteří vědí, že my si, nebo část z nás si ty informace neprotřídí, tak oni to jakoby udělají za nás. A to si myslím, že je druhé velké riziko současné společnosti. To, o čem mluvím, je manipulativní přístup k lidem, kteří nemají možnost všechny ty informace buď to mít, anebo je vstřebat. A ti, kteří jsou si vědomi toho, jak je to dnes snadné, a říká se jim populistické strany třeba, tak, a mám na mysli teď zejména Tomia Okamuru a jeho hnutí, tak tohle je metoda, která spolehlivě zabere. A nekritizuji, prosím, aby mi bylo dobře rozuměno, nekritizuji ty lidi, kteří to z nějakých důvodů nestíhají, všechny ty informace si vytřídit. Kritizuji ti, kteří s nimi manipulují, protože vědí, že ti lidé v tomhletom stavu jsou a oni se neštítí si s nimi takhle zahrávat. A to je podle mě jeden ze závažných momentů toho, kdy ta etika, když jste o ní mluvil, tak se dostává na hranici toho, co se ve společnosti skutečně nemá vůbec dít. To znamená to, aby člověk, který má informace, je zneužil k tomu, aby své cíle, které nejsou rozhodně prospěchem pro skupinu lidí, kterou manipuluje, tak aby je takhle použil. Já nevím, jestli to říkám dost srozumitelně, ale myslím si, že tohle je jeden z dalších velmi neblahých a nebezpečných momentů, které prostupují naší veřejnosti. A teď si mi řeknete, dobře, ano, ale s tím musí se něco dít. A kdo to vlastně dělá a proč to dělá? Proč to dělá, jsem řekla, má nějaký cíl, toho chce dosáhnout a tohle je nástroj, který mu přijde nejsnadnější. A co s tím, to nedělá člověk, nemanipuluji někdo s někým, kdo má úctu, já jsem přesvědčena sám k sobě. Jestli si někdo váží sám sebe, jestli věří v sebe, jestli má odpovědnost k tomu, co třeba do něj jako hodnoty vložili rodiče, v čem byl vychován, škola a tak dále, tak se nemůže snížit na tu laťku, kdyby použil jako nejprostší nástroj tu hrubou manipulaci a tím dokázal dojít nejsnadnější cestou ke svému cíli. Mám zde poznámku, jestli jsme tedy schopni své činy, teď to tady přečtu, co jsem si napsala, žijeme rychle a nechceme část své energie, schopnosti a času věnovat k tomu, abychom své činy a svá rozhodnutí poměřovali s ideálem, který je vysoce zvednutou laťkou nad našimi hlavami. Namáhat se kvůli něčemu prakticky nedosažitelnému. V osobním životě i v politice se, ne u všech, ale u části lidí, prosazuje názor, že se bez této sebekontroly obejdeme. A otázka zní ne jak dlouho, a otázka zní, co to s námi všemi udělá, jaké budou následky. Myslím, že to, co bylo a bývá to tak často zmiňováno, až se z toho stává klišé a je to ku škodě nás všech, jako ideály první republiky. Tomáš Garrigue Masaryk, připomeňme si je v tom roce stého výročí, na nich společnost vznikla jako společnost svobodných lidí s úctou k demokracii a vždycky, když budete číst texty lidí, ať už to byly texty lidí politiky, řekla se jméno Tomáše Garrigua Masaryka, dosadíte si ty ostatní významné osobnosti, ale literátů, lidí, kteří se pohybovali ve veřejném životě, tak vždycky tam najdete slovo základní respekt nebo respekt. Najdete tam slovo tolerance. Najdete tam slovo snaha o pochopení. A tohleto podle mě jsou předpoklady, které jsou nezbytné jednak pro život každého z nás, protože bez schopnosti pochopit lidi, které máme kolem sebe nejblíž, bez schopnosti tolerance k ním, bez schopnosti respektovat ten odlišný názor, tak nikam nedojdeme daleko v osobním životě, ale nemůže to dotáhnout nikam ani společnost jako celek. A mám pocit, že tohleto se vytrácí a když se podívám na ty disputace nebo diskurzy
ať už jsou vedeny ve sněmovně nebo přes média, tak toho respektu tam příliš mnoho nenacházím. Teď nemyslím jenom o těch diskuzích pod těmi článkami většinou anonymními, ale i mezi těmi normálními texty tak příliš mnoho respektu tam nenacházím. A zase se musím vrátit do té reálné politiky a připomenout možná pro mě docela silný moment, kdy ten respekt byl zásadním způsobem narušen k nějakým hodnotám, co člověk, za kterou hranici už nemá jít. A to se podle mě stalo v případě prezidenta Miloše Zemana v jeho živém vysílání v rozhlase, kdy slova, která používal, může říkat někdo, ale ne prezident, a může je říkat někde, ale ne na Pražském hradě, a může je říkat někomu, ale nikoli prostřednictvím mikrofonu občanům České republiky. A od toho, když si řekneme, když je tohle to možné, tak jak se to potom projeví do té společnosti? No pádem té laťky, kterou jsme si řekli, že by měla být vysoko, že na ní nemusíme všichni dosáhnout, že možná budeme těmi idealisty, kteří si budou po zbytek života říkat, asi nejsem dost dobrý a na tu velkou, vysokou laťku nedosáhnu, ale je dobré jí vidět. Vzpomínám si na moje prarodiče, dědeček z Podblaníku, člověk, který miloval první republiku, byl nadšeným sokolem, organizoval v té vesnici všechny možné akce od zemědělských výstav až po ty tělocvičné akce, ale on měl pořád tu vysokou laťku, která spočívala v tom, že chtěl, aby jeho děti se vzdělávaly, že chtěl, aby prosperoval, v tom byl drobný tam sedlák, nebo ani ne sedlák, chalupník na vesnici, ale chtěl, aby v tom obstál. A tohleto proto dělal všechno, co mohl. A samozřejmě věděl, že ta laťka toho jiného života je ještě výš, ale netrápilo ho, že na ní každou chvíli nedosáhne. On stačilo, že věděl, že existuje a že prostě jsou nějaké mravní imperativy, které v sobě má, s kterými se občas pere, někde selže, ale většinou si vždycky uvědomí včas, že má udělat a že má to, co má udělat, tak jde a udělá. A tohle to já myslím, že nemůžeme připustit, jestliže budeme dovolovat to, aby šla ta laťka tak dolů. Ten příklad, který jsem zde uvedla z toho živého rozhlasového vysílání, je dostatečně podle mě silný k tomu, abychom se zbouřili. Vždyť jsme normální, slušná společnost vzdělaných, schopných lidí. Každý něco umíme, ale není možné, abychom si nechali líbit takovouhle devastaci, protože to jde za námi všemi. Jestli tohle říká hlava státu, tak to je navenek obrázek naší země, a naše země není nikdo jiný než vy a já a všichni, kteří tady žijeme. To je poznámka k tomu, jestli máme i za cenu toho, že budeme mít nálepku, že jsme planými idealisty, pořád držet nějaký ideál, směřovat k němu. V politice to znamená pro mě ten ústavní rámec, který je dán do vínku naší země. Demokratická země, svobodná země, občané svobodní a svobodná média, tak, abychom vzájemně mohli normálně fungovat. Já se ještě podívám, jestli jsem na něco nezapomněla. Ale asi zapomněla, a to je ta poslední věta z toho mého avíza, kde říkám, na jak dlouho se obejdeme bez té vlastní sebekontroly, že nebudeme reagovat na to, co se nám nelíbí a budeme dělat, že se nás to netýká a jaké budou následky. A myslím, že ta rychlost té devastace je velká. Viděli jsme to nejenom, nebo teď prožíváme, podle mě, když jsem řekla rok 2013, jsme v roce 2018 a určitě tedy ten standard šel dolů toho, co bylo možné ve veřejném životě, ale stačí se také otočit trochu dále a vzpomnout si na rok 1948, kdy ten zvrat byl okamžitý, rychlý, do 3 let bylo takzvaně hotovo. Odpůrci byli ve vězeních nebo vyhnaní, hospodářství bylo znárodněno, nebo majetky všech byly znárodněny a společnost uvázla na 40 let
do pouc, kterých ještě se stále nevymanila. Ta rychlost je obrovská. A proto, když jsem mluvila, že některé signály nezachytíme včas, že plíživě nastupují, tak se můžeme dostat v tom nástupu jejich do bodu, kdy už je pozdě na nějakou reakci. Proto já o tom mluvím naléhavě, protože si myslím, že vlastně je povinností každého z nás, kdo sleduje veřejný život, komu na tom záleží, tak nějakým způsobem čelit tomu, co vidíme kolem sebe. Nemyslím si, že mám končit tím, že to je všechno už beznadějně rozdané karty, ale to mocenské uskupení, které tady panuje, to vnímáme, ale nemyslím si, že my nejsme schopni s tím nic udělat. Jestliže se vrátím na ten začátek a budeme sami mezi sebou hledat větší míru tolerance, větší možnost spolupráce, větší schopnosti pochopení toho, co se děje, mluvení s lidmi kolem nás, tak si myslím, že to je velmi účinný nástroj k tomu, abychom se nestali těmi oběťmi, které to v blízké době všechno semele, tak jak se stalo v tom roce 1948. Bylo to několik postřehů, které jsem se snažila dát do nějaké časové roviny. Samozřejmě jsou velmi subjektivní, protože každý pozoruje a vnímá nebezpečí kolem sebe jinak a dal by ta znamínka trochu jinak, někde by přitlačil, někde by ubral, ale já pro tuhle chvíli bych chtěla skončit s tím, co jsem měla na srdci a co jsem chtěla říct a využít toho prostoru, který se mi dostal, možnosti mluvit s vámi. A tak, jak jsem říkala už v úvodu s organizátory těchto setkání, určitě je lepší, když potom té diskuzi můžete do toho vstoupit i vy a bude to pro obě strany určitě zajímavé. Tak proto bych teď ráda přestala, možná jsem něco nedokončila, ale od toho jsme tady společně, abychom to ještě doprobrali, co vás bude zabíjat. A pro tuhle chvíli vám děkuji za pozornost. My taky moc děkujeme a teďka bude příležitost na diskuzi, dialog. Pokud se někdo budete chtít zeptat, tak se prosím přihlašte, donesem mikrofon. Tak tamhle první dotaz. Zdravím a chtěl jsem se zeptat, když mluvíme o těch ideálech, tak na Slovensku se povedlo něco, co tady nevypadá, že by se mohlo povést. A to mluvím už jenom z důvodu toho, jaký problémy v té společnosti právě z hlediska těch ideálů jsou. A i tak včera bylo na Václavském náměstí jenom 10 000 lidí. No a to bych čekal, že jich bude mnohem víc. Je tu něco, co bychom jako mohli udělat, abychom tu společnost vyburcovali, aby vnímala ta společnost to, co se tady děje a k čemu tady dochází, co tu hrozí? Já jsem včera na tom Václavském náměstí byla, protože jsem chtěla vědět, jak se to odehrává. Byla jsem tam i před těmi pár týdny, kdy bylo to první shromáždění. To bylo poté, kdy sněmovna rozhodla volbou o tom, že té pozici kontroly GIBS bude bývalý představitel komunistů, ten pan Ondráček. Tehdy se mi zdálo ta první demonstrace, že měla obsah ve smyslu takového i vzkazu velmi silného, takový imperativ k té politice, že tohle ne, tohle si nenecháme líbit. Teď je tady něco, co se složitěji vzkazuje a formuluje, to znamená úcta k ústavě. Slyšela jsem tam včera, chceme slušnou vládu, nechceme, aby byl premiér trestně stíhaný. To nejsou nesplnitelné požadavky. Já myslím, že to vůbec není nesplnitelný požadavek, až na to, že když ho formulujete, tak očekáváte, že ta druhá strana bude také reflektovat, co se děje, což se zatím příliš nenaplnilo toto očekávání. Nebyla bych možná tak pesimistická stran té účasti, bylo tam 10 000 lidí, ale tu petici, která se jmenuje Milion chvilek pro demokracii, podepsalo to tam včera, oznamovali ti organizátoři 230, teď nevím kolik tisíc. A to už rozhodně není málo. Příměr ke Slovensku sedí zase, bych řekla, do jisté míry. Slovensko, a já jsem za to velmi vděčná, vyskočilo na nohy na základě strašně tragické události. Vděčná jsem za to, že ta
takovou událost jsme my tady nemuseli prožít, že tady nebyl asi nájemnými vrahy, tedy odstraněn nepohodlný novinář. To je dobře, že se tohle to nedělo. A ta reakce samozřejmě, kdyby, já předpokládám, nebo předpokládám, jsem o tom přesvědčena, že kdyby takováhle tragédie se stala u nás, tak ta odezva by byla podobná, jako byla ta na Slovensku. Nejsme v tom, že bychom nebyli schopni se postavit nějak na odpor. Ale jsme, já bych řekla, v té plíživé části, kdy si část té veřejnosti ani neuvědomuje, že ten malér je docela blízko a je docela hluboký. Ohrožení těch demokratických ústavou garantovaných svobod. Tohleto ohrožení si část veřejnosti uvědomuje, část ještě tak silně ne, ale přesto se domnívám, vzhledem k tomu, kolik jsem tam viděla mladých lidí. Ti byli trochu bezstarostnější, když jsem s nimi mluvila, tak jsem si říkala, tak trochu mají i happening, to je fajn, je hezky počasí a dobře. A ti, kteří tam byli mého věku, tak ti byli ustaranější, protože i tím nánosem těch životních zkušeností samozřejmě ty věci musí posuzovat ještě z jiného úhlu. Ale ti mladí jsou určitě známkou toho, že si uvědomují, že vlastně jde o ně, o jejich budoucnost a že si já věřím tomu, že, a v tom jsem optimista, že věřím tomu, že se oni budou dokázat poprat. Děkuji. Tam byl dotaz, nevím, jestli ještě to platí. Tady. Já jsem chtěla se zeptat, jaký máte zkušenosti s mladými lidmi. Já žiju v rodině, kde jako jsme velká rodina a všechny naše vnoučata a jejich přátelé jsou jako chodí na všechny tyhle srazy. A dokonce mě překvapil jeden, který se zeptal mámy, jestli si může přivést kamarády před volbama, přinést 20 jich z fakulty. A debatovali tam o tom, kdo, který ten kandidát je, jaký a takovýhle. A dcera byla úplně vedle, jak jsou informovaní. Jo. Ale já si stejně myslím, že je zádrhel v tom, že jsou informovaní ty, kde vyrůstají v těch rodinách, který s tím mají nějaké špatné zkušenosti s tím režimem, nebo byli nějak poznamenaní, nebo aspoň jsou natolik schopní, aby pochopili, co se děje. A ty děti, že nemají vůbec žádnou výuku. My jsme měli výuku v dějepise jenom o tom, kde se co v Rusku vyrábí, kde je hlavní město. U nás jsme museli odříkávat naše města, kde se vyrábí fezy a já nevím, co všecko, ale jinak jsme netušili vůbec z dějiny nic. Ale obávám se, že ty děti toho taky moc nevědí, zvláště o té poslední době. Řekněte mi, kdybyste se jich zeptala, kdo ví, jak rychle, to vy se na závěr říkala, jak rychle došlo k 25. únoru. Já vím, že vůbec, a moji rodiče, kteří jako žili v tom, jako dobře jako věděli, o co se jedná i za té války, tak měli pocit, furt se u nás říkalo, to za 2 roky praskne. Ale taky nevěřili, i když to přišlo už, tak tomu nevěřili, jak je to, jako, co to bude mít za následky. A tohle myslím, že ta mládež není informovaná, že to školství je opravdu špatný. Nevím. Je to trošku širší dotaz, pokusím se na něj odpovědět. Začínala jste tím, jaké mám zkušenosti s mladými lidmi. Mluvila jsem o tom, ty, které jsem viděla včera, ale také chodím na řadu besed, zejména tedy na střední školy. A musím říct, že to jak kdy záleží určitě na rodině, bez pochyby. A záleží ale také na tom školském prostředí, protože když přijdu do některých škol, tak ty děti se i připraví na tu debatu. Jsou schopné se bavit třeba o tom, jak má fungovat demokratický parlament, znají alespoň rámcově ústavu, jsou prostě připravení a jsou školy, kde tohle to není. Ale neřekla bych, že je to jenom, že neuměla bych odsoudit ten školský systém jako takový. Myslím, že moderním dějinám se věnuje málo času výuky, tedy tomu, co se dělo ve 20. století v naší zemi, tomu, co znamenaly ty dvě totality, možná té první, té německé, té se věnuje čas, ale té druhé, té komunistické, ne. Samozřejmě, že to má také své důvody i v tom, že na té komunistické řada ještě z dnes žijících
občanů České republiky se podílela. Členy komunistické strany bylo v tom Československu, já nevím, milion lidí v tom 15-milionovém, nebo možná, já to teď nevím přesně. Teď řada z nich byla u STB, řada z nich byla v různých těchto složkách. V armádě ti profesionální vojáci to byli určitě také jenom tihleti vyznavači toho komunistického režimu, tak je velmi těžké, aby třeba rodina, která sama ví, že tam měla nějakého protagonistu, aby vychovávala své děti v úctě k demokracii, jak jejím hodnotám a odkazu první republiky. Tohle zátěž sobě neseme, asi nemá vůbec smysl si ji skrývat. Je to něco, co prostě musíme ještě touto etapou projít, ale neřekla bych, že bych uměla odsoudit teda mladou generaci šmahem. Vy jste říkala o dětech, které se schází u vás v rodině. Moje zkušenost je podobná. Mám 18-letého vnuka, který, když se něco děje, samozřejmě pro ně přitažlivého ve sněmovně, důvěra vlády, nedůvěra vládě, tak s těmi kolegy z gymnázia, s těmi spolužáky přijde a sledují to na galerii pro hosty, tak neskládám jako zbraně a nemyslím si, že to je beznadějné. Existují řada podpůrných programů pro výuku o dějinách 20. století. Podílí se na tom řada organizací, kteří připravili příběhy lidí, kteří žili, příběhy lidí z doby totality, které jsou zmapovány, sepsány, zdokumentovány, natočena krátká videa s těmi lidmi, kteří jsou pamětníky, mohou vyprávět o tom osudu, když vy jste mluvila o své mamince na demonstraci, tak tyhle ty všechny příběhy jsou zmapovány. Možná je také otázkou rodičů, kteří mají děti už ve školách, aby se ptali v těch školách, mají rady rodičovské, aby se ptali, jestli využívá škola i těchto programů, které jsou jim k dispozici. Tak tahle ta cesta si myslím, že je otevřená, ale nevidím to beznadějně. Tak tady byl další dotaz. Potom tam vzadu. No, přiznávám se, že neslyším úplně všechno, snažím se, asi nebudu moc chodit už na tyto záležitosti. Mé paní Němcová, děkujeme pěkně, mluvila jste hezky. Mluvíte o vykloubené společnosti, o rozštěpené společnosti, ano, ale ten proces trval, než k tomu došlo. Vy to možná nevidíte tak zhora, jak to vidíme my, a věřte mi, není to můj názor. Je to široký názor takhle lidí běžných. To byly ty nebezpečné okamžiky, jestli si velmi dobře se vzpomínáte, byla jste předsedkyni parlamentu. To byly ty nebezpečné okamžiky, kdy probíhaly ty nejkontroverznější kauzy tady v Praze. K tomu se mělo zaujat jiné stanovisko. Škoda, že jste neřekla, že jste se k tomu velmi nevyhranila. Jednak potom ta strašná amnestie v závěru prezidenta Klause. To mělo takový dopad na morálku ve společnosti. To si nedovedete představit vůbec možná takhle ze své pozice. Co to v lidech zanechalo? Protože přece jako národ český, my jsme po revoluci, nám každý záviděl, nám ve světě záviděli lidi, my jsme byli všichni, pan Klaus to měl tak jednoduché, my jsme byli všichni, všichni jsme byli voliči ODS, všecko se promarnilo. To všechno je pryč. Paní Němcová, když váš kolega Křesťan, předseda vlády, dovedl, v době, kdy se zneužívalo vojenské zpravodajství, toto mělo takový vliv na národ. To se nedá odepřít. Možná mluvíte, dovedete tak se chovat statečně. Proč jste v tehdy nedělala, anebo jste ještě nevěděla, anebo jste se bála, nebo jste se, nechci vás urazit, myslela jste, že o něco přijdete, že vám něco hrozí. V tehdy se to lámalo. Tak děkujem za dotaz. Já musím, možná jste nezaznamenala všechny moje postoje a není to možné, ale třeba proti, a půjdu k vám blíž, abyste mě lépe slyšela, jestli to takhle bude lepší, ale mluvila jste o kauzách, které rozdělily společnost. Já jsem mluvila o tom, že to byly
od roku 2013, kdy vidím jiné dělení společnosti než to před ním. Tím nemyslím, že vývoj do roku 2013 i vývoj v ODS byl bez chyb. To já a byla jsem ten, kdo byl tím kritikem, který vystupoval. Možná si to nepamatujete, nebo jste to nezaznamenala, jak vůči tehdy primátorovi Pavlovi Bémovi. Ale pokud se ptáte na Petra Nečase jako předsedu vlády, tak já musím říct, že já jsem neměla proti čemu vystupovat. Já jsem netušila, že Petr Nečas žije v jiném vztahu, než v jakém žil. Ne, tak to si můžete myslet. Já vám říkám, že já jsem nevěděla, já se znám velmi dobře s manželkou a nebudu tady rozvádět osobní věci, které nepatří na toto fórum, ale velmi dobře se znám s manželkou Petra Nečase bývalou a neměla jsem, a ani ona, tak jestli to věděli všichni a nevěděla to ani manželka, tak prostě tenhle ten názor váš, já nemohu přijmout, že jsme to všichni věděli a jenom proto, aby jsme si udrželi židli a byli jsme nestateční a neslo nám to nějaký profit, tak jsme mlčeli. Prostě to pravda není a v tom s vámi nesouhlasím. Souhlasím s vámi v tom, že se odehrály věci, které tu společnost a voliče ODS natolik znechutili, že nás přestali volit, že v roce 2013 ten pád byl opravdu dramatický a že v té ODS zůstali ti, a já jsem v ní zůstala, kteří mají potřebu, aby takováhle pravicová demokratická strana tady existovala. A protože by bylo snadnější utéct tehdy a dělat, že s tím nemám nic společného, a já si myslím, že to správné není, tak jsem zůstala a snažím se, abychom se zvedli. A to doufám, že se trochu daří. To je můj pohled na tu věc. A tam vzadu. Dobrý večer, já se jmenuji Petra Novotná. A mám na vás dotaz. Já si vás jako političky velice vážím i právě toho vašeho slušného chování. A chci se vás zeptat na vaši zkušenost toho, když se snažíte v politice jednat slušně, jak jste úspěšná oproti třeba jiným kolegům, kteří tak nejednají. Jako jestli si třeba někdy neříkáte, jestli se na to taky, jestli to nezanecháte, tohoto jednání, tak mě zajímá, jestli když jednáte tak, jak jednáte, máte zkušenost, že toho svého cíle stejně dosáhnete, jestli to jako za to stojí. Děkuju. Děkuji za ten dotaz. Já bych řekla, že výhodou stárnutí je to, že už se moc nemůžete změnit. Někdo to vidí jako nevýhodu, tady pánové v první řadě se docela baví, ale já to vidím jako výhodu, to znamená, že ani ta třeba možnost, že když opustíte ten svůj styl nebo to, co máte v sobě, já tomu říkám tedy, že je každý nějak vyfutrovaný, tak když to ze sebe nějak na to zapomenete a přehodíte rejstřík na něco jiného, že by vám to možná přineslo nějaké body, dost často mi lidi píše, ale vy neumíte bouchnout do stolu a vy tam neumíte pořádně jim říct, co jsou zač a já bych tam s nima zatočil a já bych udělal tohleto a já bych udělal tamhleto, jenže každý z nás prostě má nějakou výbavu a nějaký styl, který si k němu už byl vychován. Tak já ho nemíním opouštět, někde jsem měla pocit, že se prostě prorazit takhle nedá, ale když jsem tady řekla v úvodu, že jsem 20 let poslankyní, tak nakonec se ukazuje, že to smysl má, že když zůstanete jak jste, nesnažíte se zalíbit za každou cenu, nehrajete se na tu módní vlnu, která někdy někoho vynese a za chvíli ho zase zhodí dolů, tak to vyžaduje samozřejmě to, že víte, že někdy prohrajete a někdy vyhrajete, že to nebude prostě setrvalý úspěch, ale že vám to za to stojí, mě to za to stojí. Někdy jsem se trápila nejenom nad tím, že jsme přijali zákon nebo rozhodnutí, které jsem považovala za velmi chybné, ale i nad tím, že třeba jakoby to normální slušné chování, že nefunguje, ale ono se nakonec ukáže, že stejně funguje, že se nemá jít na ruku těm, kteří to berou jako už takový arzenál z minulého století, že to nepatří dnešku, že dneska to prostě nějak musíme honem rychle udělat jinak a dosáhnout cíle. Já si myslím, že se to v důsledku nakonec každému vrátí a ani jsem nad tím, abych vám řekla, moc pravdu nepřemýšlela. Prostě
něco je, že už se nezměníte, nebo jste taková, ten život, ty vrstvy jste si do sebe naskládala, ty vrstvy prostě pevně drží, já jsem přesvědčená, že mi mě pevně drží, že už bych nedokázala vykročit nějakým směrem, to, co jsem řekla, pro nějaký líbivý body. A těžko se mluví, ono je to takové slovo trošku patetické, slušnost politice. Lidi chtějí, abychom na sebe byli slušní, abychom byli zdvořilí, abychom si vyšli pokud možno vstříc. Tak tenhle styl, myslím, že se vyplácí jak v osobním životě, tak potom v tom veřejném. Tak tam vzadu je dotaz, potom tady vepředu taky ještě jeden. Dobrý den, já se jmenuji Martin Řezáč. Já bych chtěl první navázat na to, co říkala tady paní a slečna přede mnou. V podstatě, co se týče nějakého toho vytrácení, nějakého toho vzájemného respektu, já to vnímám třeba, budu konkrétní, od dob Jiřího Paroubka. Od dob Jiřího Paroubka jsem zaznamenal nějaké takové první pokusy podlomit nějakou tu toleranci, nějaký ten vzájemný respekt. Už jenom, ať to bylo ten ukazováček, který zbyl Mirek Topolánek, nebo útoky Jiřího Paroubka na jiné politiky. Jenom bych se chtěl zeptat, jak to vnímáte vy? To je jedna otázka. Druhá otázka, já třeba tady ten problém, který je, nebo ta propast, která se neustále prohlubuje, já to tak trochu dávám za vinu nějaké podpoře nedůvěry v elitářství, no, v přirozené elity. Já si myslím teda, nebo abych to nějak osvětlil, myslím si, že člověk, který si jednou přečte nějaký článek, jestli to je i dnes nebo Aeronet, je to celkem jedno, tak spousta lidí má pocit, že takový člověk má v podstatě stejně validní, stejně kvalifikovaný názor jako člověk, který se tomu věnuje celý život. A myslím si, že problém vzniká i v tom, že prostě ty demonstrace jsou vedeny právě lidmi, kteří většinou jsou součástí těch v podstatě přirozených elit nebo lidí, kteří se tomu věnují. Já nevím, jestli by třeba nepomohlo, kdyby ty demonstrace byly vedeny i lidma, kteří prostě tady součástí té společnosti nejsou a tím pádem vlastně tu společnost se snaží nějak stmelit. Zajímalo by mě, jaký máte na to vy názor. A ještě třetí věc, ohledně anonymity. Já jsem pracoval docela dlouho jako programátor, jako ajťák, teďka pracuji v jiném oboru. V podstatě, jak jste říkala, vlastně za stěnou je každý hrdina, nebo jako anonym je každý hrdina. Já si myslím, že tady je i problém v tom, že lidi se nějakým způsobem naučili nenést za své činy zodpovědnost. Já teda mám procestován kus světa a všímám si hlavně u nás v českých zemích, nebo možná je to v mé sociální bublině, že lidi nějakým způsobem nechcou nést za své činy zodpovědnost a v podstatě těm nahrává i a vláda vlastně stran, jako komunistická strana, která slibuje všem, že se o ně postará. Mě by zajímalo, jestli nevidíte souvislost i v tom. A to je všechno. Děkuji moc. Tak to bylo hodně dotazů. Děkuji. Děkuji taky. Pokusím se to nějak uchopit. Ta poslední poznámka se týkala anonymity a toho, jestli... Ještě bych to potřebovala upřesnit. Poslední byla odpovědnost. Už to tady mi napovídají, tak už jsem trochu doma. Poslední byla ta zodpovědnost. Myslím si, že to tak je, že dnešní společnost možná tím, že materiálně se jí vede lépe, než se vedlo těm společnostem předtím, tak že se rozhodla, že si toho užije. Toho těch materiálních výdobytků a ta zodpovědnost vás ale nutí k tomu, abyste na jedné straně a na druhé straně. A teď na tu jednu stranu, kde je ten benefit, to se dívá dobře a na tu druhou stranu, kde jsou ty osobní náklady, na to se dívá špatně. Mám dojem, psala jsem to nedávno jednomu mému známému, že se, nevím, jestli je to pouze v České republice, řekla bych, že je to tedy průřezově v těch zemích kolem nás, že se lidem moc nechce žít na vlastní tričko, jsem to nazvala. A myslela jsem tím to, že když se pro něco rozhodnete, učiníte nějaké své vlastní rozhodnutí, tak musíte i ty následky vzít součástí toho rozhodnutí.
mohla bych to přirovnat třeba teď ve zkratce, abych nemluvila přímo jenom abstraktně, ve smyslu toho, že dneska není moc módou se vdávat a ženit. Protože, a to je důsledek toho, že je zde politika, která umožňuje, aby ty rodiny, když se nevymou, více profitovaly než ty, které se vezmou. A to je součástí toho zvažování každého člověka, jestli se mu vyplatí jít za každou cenou cestou vlastní odpovědnosti, anebo jestli mu ta společnost neotvírá také vrátka, aby to mělo obě strany, že to není jenom na tom člověku, který je nezodpovědný, ale jestli mu ta společnost taky neotvírá ty vrátka k ne odpovědnosti. A to myslím, že se tedy děje. A pak už to už je strašně individuální, kdo se řekne, že prostě nepřijme takovouhle pomoc a sám se bude stát na tom, že se svůj život vystaví a bude ho považovat o to za cennější a pro sebe, že sám sobě prospěl a své rodině daleko více. To už prostě já neumím posoudit, do jaké míry většinově lidé uvažují, to nevím. Ale ta odpovědnost vždycky, když se mluví o tom, jaká máme práva, tak vždycky ti, kteří nad tím uvažují, říkají a vedle toho má stát a jaké máme povinnosti. Odpovědnost. O tom se málo mluví. Mluvil jste o elitářství. Nebo spíš o elitách, než o elitářství. To je rozdíl. A já mám pocit, že jste udeřil, pane Řezáči, řepík na hlavičku, že v naší společnosti to dostalo nějakou negativní nálepku. Říct o někom, že patří k elitě, vědecké, umělecké. Asi u uměleckých disciplin je to trochu jinak. Tam je ta benevolence a přijetí toho, že někdo patří k elitě nějaká větší. Ale u všech ostatních, a to mě permanentně překvapuje, je to najednou něco, co má jakoby negativní znamenko. Že být výjimečný v nějakém oboru, být tou elitou národa, se tak nenosí jako to, že nejsem elita, nejsem ten, kdo třeba dlouhodobě se na něco připravoval, jsem prostě jeden ten z vás a najednou tahle ta myšlenka, jsem jeden z vás, jsem stejný jako vy, nepovyšuji se nad vás, tak ta vítězí nad tím, než kdyby člověk sebevědomě přiznal, já na to mám, já něco umím a dokážu to, a tohle to jakoby ta veřejnost nerada slyší. Dává tomu zase ta negativní, že je příliš sebevědomý nebo já nevím co, povyšuje se nad ty ostatní, ale já si myslím, že bez žádné elity žádná společnost nejde dopředu, že pokud nemá vzdělané elity národ, tak nemá budoucnost. Mezi ty elity vždycky patří jenom část té společnosti. To neznamená, že ta část, která nedosáhne té vysoké laťky, že netvoří tu společnost také důležitou součástí, že není. Je. Ale bez těch elit, které to táhnou dopředu, nemůže ta společnost mít dlouhodobou budoucnost. Tak to mě na tom mrzí, kéž by třeba jste to vy už dokázali využít k tomu, aby se, myslím tím třeba vy mladší, aby se dokázala ten diskurs nebo ta diskuze v té společnosti vést k tomu, že být elitou národa je něco, co je nesmírně důležité a co jí ve všech stránkách poznáší a co jí ve všech stránkách pomáhá. I těm, kteří se jaksi za toho člověka na té odborné úrovni nemůžou považovat, tak i oni z toho mají nesmírný profit, když umožní, aby takovýhle lidé mezi nimi dostávali ty vyšší pozice a zastávali důležitá místa. A pak jste ještě zmínil na úvodu Jiřího Paroubka, ale tomu se přiznám, že jsem nerozuměla přesně, jaký chcete slyšet názor. Tam bylo jako styl toho politického chování, na co jste narážel? Tak já tam upřesním, mluvil jsem v podstatě o tom, že vy jste se tady bavila od roku 2013, že nějakým způsobem to jde morálně politicky z kopce. Já jenom jsem říkal, že prostě nějaké ty první náznaky toho podkopání, to morálky vnímám vlastně od doby Jiřího Paroubka, potažmo Mirka Topolánka. V podstatě, já nevím, mě by zajímalo, jak tady tohle vnímáte vy, nebo jestli vnímáte ještě něco před. Já se přiznám, já jsem ročník 1990, takže předtím jsem to úplně nevnímal, akorát prostě... Od doby Jiřího Paroubka vím, že prostě se něco takového dělo a vím, že jsme viděli nějakého zlého pana v televizi, který prostě tam nadával všem a takhle. Tak mě zajímal váš názor na to. Je pravda, že s Jiřím Paroubkem trhlo na politickou scénu teda něco jiného, než tady bylo dosud. A oni tady tedy byli i sládkovci, to možná už si nepamatujete na tuhle tu sestavu.
tak vždycky, v každé etapě, a tomu skálo pevně věřím, v každé etapě života každé společnosti se objeví nějaká, a já jsem tomu do té doby říkala kuriozita, protože on skutečně představoval něco, co jsem si říkala, že nemůže mít dlouhého trvání, pak mi zatrnulo, protože se ukázalo, že asi může. Nakonec to dopadlo tak, že on už v politice není. Nicméně tam určitě přišlo nějaký nový prvek, to s vámi budu souhlasit. Já jsem spíš se zaměřila na ten rok 2013, ne proto, abych tady jako jednostranně kritizovala jenom ty současného prezidenta, současného předsedu vlády, ale protože jsem pro sebe, když jsem to přemýšlela, tak jsem i na rozdíl od toho Jiřího Paroubka nebo Mirka Topolánka, kterého jste zmínil, tak tam pořád byly zachovány ty dělící proudy té společnosti v tom názorovém spektru a tam se to odehrávalo plus minus zleva doprava, ten hlavní střed se odehrával tudy. A teď se odehrává mezi Pražskou kavárnou a mezi nějakým zdravým selským rozumem a já nevím ani jedno, ani druhé, co znamená. Jediné, co vím, že to tu společnost devastuje mnohem více, než i ty excesy, o kterých jsem mluvila předtím, které byly svým způsobem nějak čitelné. Vy jste se zařadil do toho proudu, věděl jste, že Mirek Topolánek reprezentuje pravici nějakého stylu. Věděl jste, že Jiří Paroubek reprezentuje levici nějakého stylu. Věděl jste, nebo když jsem vás viděla přikyvovat Sládkovce, jste věděli, že to je teda ten extrém. A zase jste to uměl zařadit. A teď umíte někdo tady říct, co je Pražská kavárna? Umíte někdo říct, co je zdravý selský rozum mimo Pražskou kavárnu? Já mám dojem, že tohle je to strašlivé dělení, které, proto se k němu pořád vracím, které změnilo to normálnější dělení, které bylo předtím se všemi těmi excesy a s tím, co se nám na tom líbilo nebo nelíbilo. A tohle tou neuchopitelností je podle mě zrádnější, protože to ani tak, jak si moc nevnímáme, jak moc nám to jde pod kůže, jak nás to může v budoucnu potrestat. Tak budeme mít čas už asi jenom na poslední dva dotazy. Tady byl vepředu paní červené. Dobrý večer, Jana Merunková. Já bych možná měla jenom komentář k tomu, co jste říkala, tak, že pan Zeman říká, že je jeden z těch svých voličů, takže to možná jenom takový komentář, odkud... Pan Zeman říká, že je jeden ze svých voličů, tak možná jenom tam to běží jenom jako mi hlavou k tomu jako komentář, ale ne, to nechci. Moje otázka je jiná, jestli byste mohla říct, kdo je vaší životní inspirací, jestli jsou to kolegyně, kolegové v zahraniční politice, jestli máte nějaké svoje vzory životní, ke kterým zhlížíte? To první neumím komentovat, protože dnes pan prezident říká věci, které mám nad nimi hlava stojí a já nevím, jak je vlastně myslí, jestli to myslí doopravdy nebo nemyslí doopravdy, nebo koho k tím chce zase podebrat, tak to ne, ani sama pro sebe už to moc nekomentuju, tak se neurazte, že to nebudu komentovat, ale k těm vzorům, každý, když se ohlédne, tak vidí za sebou ty nejbližší, moje rodiče, jejich rodiče, to byly lidi, kteří k ním jsem měla přirozeně nejsilnější pouto, pak si vytváříte vazby, jak jdete životem, tak přicházíte mezi lidi úžasné osobnosti ve svých oborů naprosto výjimečné. Měla jsem politika, co mi dala, kdybych řekla, tak mi dala možnost potkat se s lidmi, s kterými bych se bez toho, že jsem v této pozici třeba nepotkala, což byla řada lidí z vědeckých oborů, z uměleckých oborů a ty se do jisté míry pro mě staly taky inspirací. Jedním z významných, nebo za to děkuju opravdu, velice byl pan generál Tomáš Sedláček, setkání s ním, s členy Konfederace politických vězňů, to bylo na začátku. Lidi, kteří mě formovali, v té době ještě žili, byli jakž takž při síle, dokázali mluvit o tom, co prožili a vysvětlili mi, v čem spočívaly jejich hodnoty a za co se prali celý život. A pan generál Sedláček, Tomáš Sedláček, který zemřel před
4 lety, teď to nevím úplně přesně, možná si ho vybavíte, byl slepý, nosil takovou klapku, ale bezvadně vždycky mluvil, úžasný muž s obrovským nadáním, paměť, všechno fungovalo, byl naším v druhé světové válce bojoval se spojenci, pak ho komunisté zavřeli, trýznili ho tak, že jeho zdraví, teda, že málem zemřel, ale tohle to byl pro mě jeden z úžasných vzorů, mám vystřežený pořád v deskách, do sněmovny se nosím tu jeho fotku, kde je jeho heslo nikdy se nevzdávat. A tak vám nevypovím všechny lidi, kteří by tvořili ten rejstřík těch vzorů, které mám, ale určitě jich je hodně mezi mými přáteli, lidmi běžných profesí, ale každý se tak nějak k životu postavil, že mě to prostě baví s nimi být a dává to smysl. Myslím, že to je podobné jako u vás, že spotkáváte lidi, kteří na vás mají opravdu hluboký, velký vliv. A dokonce si myslím, že lidi takového stejného ražení se přitahují. Takže potom je snadnější si užívat život, protože najednou jste v okruhu lidí, s kterými asi báječně rozumíte a můžete jim říkat i věci, které vám uleví už jenom tím, že je řeknete a nejdou říkat úplně všude. Tak a poslední dotaz byl tam vzadu, jsem viděl vlevo. Dobrý den, moje jméno je Barbora Zálohová a vedu rodiny a komunitní centrum neziskovku na okraji Prahy a mám svoji práci moc ráda, dělám ji spoustu let a teďkon v současné době necítím úplně od vedení státu ani ideovou podporu, natož nějaký respekt a koncepčnost, tak se potřebuji zeptat vás, jak vnímáte roli neziskového sektoru v současné době a co čekáte? Já myslím, že ta role se proměňovala tak, jak zrála společnost. V každé společnosti normální, fungující, vlastně by ani takovýhle dotaz nezazněl. Protože každý, a to neříkám jako, že je chyba, že jste ten dotaz vnesla. To myslím tak, že by to bral každý tak samozřejmě, že tady vzniká sektor, který je nezávislý, který cítí nějakou potřebu něco dělat, je mu to umožněno, neházejí se mu klacky pod nohy a prostě ta skupina lidí může působit v té oblasti, kterou si přece vzala, že v ní působit bude. Mně to přijde jakoby normální, co patří k normálnímu životu. Nemyslím si, že tady má být nějaký stát, který ví všechno nejlíp a má říkat, co je dobře a co je špatně, ale tahle ta aktivita lidí je vždycky nejcennější. Tak jo, tak to byl poslední dotaz. Moc vám děkujeme za sdílení vašich zkušeností i za ty vhledy do společnosti. Děkujeme taky za vaše slova a postoje odvážná, která do té společnosti přinášíte a která nám dodávají naději, že všechno není ztraceno. Tak děkujeme moc za to, že jste přišla dnes večer k nám. Díky. Já vám také všem děkuji. Děkuji také vám všem za pozornost a rád bych vás pozval na příští přednášku, která bude už za 14 dní, 24. dubna. Jako host tady bude Josef Kordík, kněz a vězeňský kaplan a téma bude o svobodě, svoboda jít s Bohem, tak nazval svoji přednášku. Děkuji vám tedy ještě jednou za pozornost a přeji krásný večer.